Quais lhe pus 5? Olha. No. Ya sí, cate. Una zdravíčka. ¿Qué? Fíjate, una zdravíčko. Povídej. No. Ty prdíš. Ty prdíš tady. Jo? Tak ty vykládáš? Co mi ještě řekneš? Jejda. Ty jsi se rozpovídala. Ještě. Mám povídej. Povídej něco. O pusinku. Jo? Ty jsi úplně mimozemšťan. No? Nerozumím, že... Ježiškote. No, ještě. Jo. Jo. Co to fouká? Co to fouká? Tak povídej. No, čo? No řekni. Ale, co bys chtěla? Smudlíku, smudlíku. Jo. Tak, ty budeš křičet. Stěžovat si. Ty budeš nadávat tady. Jo. Pošli pusinku. Ty honím. Rozťáku, rozťáku, rozťáku. Ty se tak vydáš. Ahoj. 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 Ahoj, kočičko. Tak končíme?